Jmenuji se Pavel Hanek, jsem primář urologického oddělení oblastní nemocnice Příbram. Zajišťujeme kompletní urologickou péči o pacienty s urologickými chorobami, čemuž nám slouží ambulantní část, lůžková část, která čítá 20 lůžek, a poskytujeme i kompletní operační léčbu. Urologické oddělení čítá 20 lůžek. Lůžka jsou rozdělena na 9 pokojů, z toho máme 2 nadstandardní pokoje a zbytek jsou dvojlůžkové a trojlůžkové pokoje. Ambulantní část sestává z běžných ambulancí, které jsou vybavené ultrazvuky, běžným vybavením, které potřebujeme k urologickému vyšetření. Dále zde máme k dispozici endoskopický sále, kde provádíme všechna endoskopická vyšetření. Dále provádíme bioptická vyšetření, v poslední době i fúzní biopsie prostaty, což je takové moderní téma, protože karcinom prostaty je téma, které rezonuje i v médiích. Poskytujeme urodynamické vyšetření, ten přístroj vidíte za mnou, kterým vyšetřujeme funkční poruchy močového ústrojí u našich pacientů. Urologické ambulance ošetří v průměru asi 1200 až 1400 pacientů za měsíc. Co se týká operační péče, operační výkony probíhají na centrálních operačních sálech, které jsou špičkově vybavené. Máme tam kompletní vybavení pro otevřenou operativu, pro endoskopické operace i pro laparoskopické operace, čili takto kompletní operační péči můžeme našim pacientům nabídnout. Chci apelovat na všechny pacienty, aby nepodceňovali preventivní urologická vyšetření a především, aby neměli strach nebo nějaký stud, protože je to naše denní práce a opravdu není potřeba se ničeho obávat.